Krásný dobrý páteční večer vám přejeme z redakce Hrej.cz, z už trošku vyklidněné redakce, když teďko jsme tady zažili takové maličké hektické vzrušo. Ale žijem. Žijem i s videama od kluků z Německa, protože zase se nám stala taková věc, že jsme nečekali do poslední chvíle. Nakonec se zase všecko povedlo, podařilo, takže dneska studio snad už tak opravdu, že bude to vyklidněný totálně. Vlastně máme vyklidněný i docela novinky, protože jich tady jsou jenom tři. Ku podivu, tenhle rok je, alespoň mně se zdá, z hlediska těch novinek mnohem klidnější než ten rok minulý. Možná se mi to fakt jenom zdá, protože to zkrátka neprožívám úplně přímo, jako třeba kluci na výstavišti, ale přijde mi to, že všichni vlastně vývojáři a vydavatelé řekli, co chtěli. Vrhli na nás ty novinky, technické specifikace konzolí a všechny tady ty věci a pak už to pomalu všechno slehlo, což ostatně asi je důvod toho, že je pátek a že se konečně blíží jakoby oficiální, vlastně oficiální Gamescom skončil už, před několika dny, kdy novináři se dočkali všeho nového. Teďka jsou ty brány otevřený všem návštěvníkům, kteří si můžou oskoušet vlastně, že už ty stojany a všechny novinky. Přesně tak, pátek všech bláznů, svátek, doufejme, že vy nám napíšete, jestli co pro vás třeba byla nejzajímavější zpráva z Gamescomu, protože pochopitelně s námi můžete komunikovat na chatu, na Twitchi i na YouTube, kde nás můžete sledovat. Když nepojede jeden, tak pojede snad druhej. Snad dneska už se nám nestane taková ta nepříjemná věc, že kluci z Německa mluvili a rozjížděl se jim zvuk a obraz. Tak Petře, pust tam prvního pána na holení. Máme Vojtu, Vojta si byl zahrát Mad Maxe, takže docela důležitý info. Jdeme se na to mrknout. Dneska byl na několika prezentacích několika zajímavých, či více či méně zajímavých her. A asi ta, která na mě udělala největší dojem, je Mad Max od Warner Bros., která není úplně pokračováním těch filmů o Šíleným Maxovi, který známe s Melem Gibsonem. Je to spíš jakési pokračování v tom příběhu, pokračování v té postavě, ale ne úplně přesně v tom Melu Gibsonovi. Odehrává se to v postapokalyptickém světě, který je v podstatě přeměněn na širokou poušť. A auta se stávají tím nejdůležitějším artiklem, je důležitější a cennější než život. Mad Max, hlavní hrdina, o své auto přišel společně, tak přišel o svůj nějaký respekt, který měl vybudovaný, a v příběhu je hnán za A pomstou a za B i nějak chce sestavit nějaký fakt dobrý auto, který bude se jmenovat Magnum Opus. Mise nebo příběhový mise by měly být o tom, že Max projíždí krajinou a se sbírává auta, nějaký legendární auta, vybírá z nich částky, se kterýma potom doma si sestaví to svoje vlastní auto. Na sestavování, customizaci a upgradeování auta je kladený velký důraz. Hráč si může v podstatě tímhle autem zvolit styl hry. Může být auto, dejme tomu, obrněný a těžký, který bude sice pomalý, ale bude se s ním moc najíždět do nepřátel, nebo může být vybavený střelnýma zbraněma, lehčí auto zase bude mít bude se třeba sedět líp v zatáčkách a tak. To je hůř. Co se mi na hře líbilo asi nejvíc, je přístup k řešení problémů. Byla nám ukázán moment, kdy Max přijel do nějakého stanoviště zlodějů, kde se ukrývalo nějaký auto s nějakým dobrým motorem. A mohl si zvolit cestu, jak vlastně tam se tam dostane a auto ukradne. A mohl snajperkou, takovou až groteskně dlouhou hlavní, se střelit na dálku asi půl kilometru nějaký stráže a potom se tam zkusit nějak trochu plížit. Nebo mohl třeba najet do těch strážních věží a autem je se pokusit zbortit. A nakonec to vyřešili tak, že Max se proplížil do základny, začal tam škrtit nějaké stráže, s nějakýma se to rozdal pěstníma soubojema, který vypadají, že jsou trochu obšlehnutý z Arkhamu. Je to takový jako sekvence komp se nějakých silných a ne tak silných útoků. Každopádně tenhle přístup, kdy si člověk mohl vybrat, jestli bude se bojovat ručně nebo nějakou upilovanou brokovnicí, případně se bude snažit pokradmu někde schovávat ve stínech a sejmout jednoho zloděje za druhým.
To se mi na hře líbilo. Nakonec akční scéna skončila ukradením auta zbrklým úprkem od naštvaných zlodějů. Tak, povídání o Mad Maxovi máme za sebou od Vojty. První video od kluku z Německa, celkem jich dneska bude 5. Petře, co ty a Mad Max? Viděl jsi ty filmy někdy třeba nedávno? Nedávno ne, viděl jsem je už dávno. Mě Mad Max nikdy nějak extra nebavil. Musím říct, že to je ten typ postapokalyptického filmu, který, nebo série, která mě až tak moc nechytla. Pro mě byla místama až docela tak šílená, že mě prostě nebrala. Ostatně ten název to má, že to teda jo. Ten to jasně vysvětluje. Nicméně, já jsem včera už říkal, že bych chtěl nový Fallout. Tohle to bude asi trošku jiný. Nicméně, my jsme se tady s Jardou bavili o tom, že dělají to lidi z Avalanche, který dělali, že jo, Just Cause, což je podle mě možná ne úplně nejlepší sandboxová záležitost, ale pořád velice dobrá a zábavná hra. Takže nečekám nic jiného než poctivou akci, která bude, jestli stejně šílená jako ty původní filmy, tak jenom dobře, protože přímě se řekněme závodní postapokalyptické hry s akcí a s nějakou takovou drsnější vizáží, to by mohlo fungovat. Hele, já jsem upřímně řečeno nikdy k sérii Just Cause, což je právě jako věc právě od těch Avalanche, jsem k ní nikdy neměl úplně nějaký vztah totální, jo? Ale na druhou stranu, já jsem nedávno si říkal tak a dohraju si nějaký resty, který prostě jako mi tam chybějí. A říkal jsem si prostě, proč nezačít právě Just Cause? A já jsem si říkal, no, ale mám tam ještě ty Mercenaries, což je vlastně něco jako Just Cause. Podstatě, ano. Ale jakmile jsem začal hrát ty Mercenaries, tak jsem totálně viděl prostě, že Just Cause je o milion kilometrů světelných let lepší. A pokud oni budou navazovat v tom, že prostě to, oni to umějí, prostě oni umějí tomu dát nějaký duch, prostě mně přijde, že Mercenaries a třeba i Saboteur, byť prostě to mělo nějaký svoje kouzlo, tak prostě pořád to nedovedlo jako toho hráče udržet nějak delší dobu, jako u té hry, jo. On prostě zahrál si z toho, hrál z toho hoďku dvě a pak se to odložil. A pak se už na to zapomněl, nebo si to dohrál jako z povinnosti. Jo. Zatím to Just Cause, tam prostě tím, že to všechno vybuchovalo a bylo tam prostě miliony věcí, které se dali zničit tamhle, tohle, tamhle. Teď jako si říkal, tak ještě na tomhle tom ostrově jsem nebyl, tam, že obrovský území. Možná až moc obrovský místo. Možná moc obrovský, ale je fakt, že prostě ta hra měla koule, ta hra měla svůj jako nějaký styl. A pokud Mad Max, no, to k tomu vybízí, že jo, prostě postapokalyptických her, není nikdy dost. Ten Fallout, už to tady správně zmínil, že je to jeden z mála, který se jako fakt povedl, ten Fallout 3, Fallout New Vegas. A já si říkám, že prostě, když jsem naposled hrál opravdu dobrou Je to hrozný slovo. Post-apo hru. Já myslím, že to byl právě naposled ten Fallout 3 v mém případě, jo. Tam je problém ten, že Mad Max asi teda se bude odehrávat v otevřeném světě, což je kámen úrazu, protože jenom zlomek vývojářů dneska umí udělat hry z otevřeného světa. Co si budeme povídat, tak většina těchto z těch her, opravdu sandboxových her, akčních sandboxových her, bojuje s tím, že zkrátka, jak už si říkal, nedokáže toho hráče udržet, což si myslím, že je ohromný problém, protože máte ohromnou plochu, na ní strašnou spoustu vedlejších úkolů, sbírání nějakých kravin a podobně, ale tomu hráči to nedává pocit, že by byl nějakou větší součástí té hry, což je normální, protože udělat takhle otevřenou velkou hru s nějakým opravdu dechberoucím a plným příběhem není úplně jednoduchý, takže pokud to takhle bude, tak máme důvod se samozřejmě obávat, jo, ale na druhou stranu, Avalanche už má něco za sebou a myslím si, že by to teoreticky mohlo dopadnout velice dobře, byť jsem to sám neměl možnost vyzkoušet a spolíhám na odezvu. Zaujmout vás může určitě hra XCOM Enemy Unknown, což je ta strategie, vyšla minulý rok, byla úplně super. Teďko vyšla taková ta third person akce, je taky docela dobrá, na hry si můžete přečíst ode mě recenzi, ale Jirka si byl na Gamesku vyzkoušet to DLCčko Enemy Within a co si oni myslí, to si poslechneme právě teď. Měl dva highlighty, viděl jsem dvě opravdu zajímavé hry. První XCOM Enemy Within, datadisk pro tuto skvělou tahovou strategii z loňského roku. Ta prezentace se mi moc líbila, nejdřív jsme se dívali, jak hrajou vývojáři a trochu nám u toho povídají o těch vylepšeních, které jsou součástí tohoto mohutného DLCčka.
Jedním z nich jsou genetické modifikace, protože tam nejde ani tak o to, že by to pokračoval ten příběh nějakým způsobem, nebo ten příběh není to hlavní, ale vlastně mění se ty možnosti toho boje a té taktiky na tom bitevním poli. To, co my jsme měli možnost vidět, se týkalo jenom té strategické části přímo na bojišti, netýkalo se to vývoje zbraní, třeba vývoje nových technologií nebo managementu té báze, i když i tam by měly být nějaké novinky, pochopitelně, protože ty k těm novým technologiím se musíte nějakým způsobem dostat, musíte nějakým způsobem vybádat a musíte si je vyrobit. A na tom bojišti to vypadá, musím říct, moc pěkně. Musím říct, že to asi změní poměr sil, ale nejenom ve váš prospěch, protože samozřejmě nový arzenál dostanete do rukou vy, ale i u Founi. A ty technologie jsou ještě víc sci-fi, než byly v té původní hře, takže to bude možná takový ještě složitější trošku se v tom zorientovat, respektive ten tým nějak šikovně vybalancovat, ale vypadá to jako moc, moc hezky, když jsme pak měli možnost si tu hru zahrát, vyzkoušet na půl, tři čtvrtě hodinky, tak člověku se líbí, že mu to takový jako povědomá ta hratelnost a zároveň může okusit ty nové featurey, jako je třeba odolnost těch vojáků proti takovému tomu ovládnutí mysli, což je nějaká genetická modifikace, nebo místo klasických lidských nohou mají prostě nějaký exoskelet, nějaký mechanický prostě nohy, podobně jako nějaký MechWarrior, dejme tomu, který jim umožňuje samozřejmě dojít mnohem dál, zároveň mají větší sílu, ty zbraně jsou úplně jiný, takže za mě super. To rozšíření by mělo vyjít celkem brzy, myslím v říjnu, maximálně v listopadu, prostě letos na podzim, bude dostupný na konzolích, na PCčku i na Macu, o iOS verzi myslím nemluvili, to si nejsem jistý, těžko říct, ale ta je celkem čerstvá, takže to možná ještě ani sami neví, protože ta vyšla teprve o prázdninách a ta hra bude dostupná jak teda ke stažení, jako rozšíření pro majitele teda tý původní verze, tak i v nějakém super bundlu, v nějaký complete edici pro ty, kteří tu původní hru neměli možnost si zahrát. Jirkovo povídání o XCOMu bylo velmi pozitivní, protože Jirka je velký fanoušek této série a hlavně té strategické části této série. Já myslím, že Jirka má pravdu jako v tom, že celý to DLCčko je jako krok správným směrem. On sice tam si na to i maličko zásadě stěžuje, nebo jako říká, že mu to přijde divný, že třeba tam jako ty vaši vojáci budou takový, jako že budou mít místo nohou prostě nějaký exoskeletony a tak, ale já bych jako to nezavrhoval, protože je to zase něco jiného, jako prostě ta hra, užil jsem si s ní asi 50 hodin prostě zábavy a teď chci jako něco dalšího, že jo? Tak prostě proč nechtít jako nějaký dalcečko? Já to vidím stejně, já jsem teda XCOM neměl ještě možnost hrát, za což jsem docela rád, protože, jak to hezky rýmuje, ty dobrý. protože právě na konzole vyjde, že jo, ta kompletní edice a nejspíš teda vyjde i na PC, což je pro mě skvělá zpráva, protože já většinou hry kupuju až zpětně, kupuju je až po nějaký době, kdy už jsou levnější a kdy právě vychází takovýhle balíky s kompletním, že jo, obsahem, s něčím navíc třeba, řekněme. Tohle je pro mě super zpráva, protože když vyjde právě krabicovka, tak nemám důvod si stahovat digitálně, že jo, DLCčko nebo ten datadisk a kupovat si k tomu hru. A takhle to bylo mi všechno pohromadě. XCOM zatím všichni v mém okolí chválej, každý, kdo to hrál, tak na to pije ody. A já, byť jsem teda takovouhle taktickou věc nehrál ani nepamatuju, tak si myslím, že je na místě, abych si to zahrál. To datum vydání Enemy bylo nastavený kde? Já myslím, že to byl nějak konec října. Konec října, nebo 11. října snad. Což je velice jako blízko, takže se obávám, že Vánoce asi budou strávený u MZáku. Kde budou strávený Vánoce v případě Vojty, tak to možná budou na palubovkách basketbalových, protože on se teďko před asi hodinkou vrátil z tiskovky, která se týkala NBA 2K14. A co si o tom myslí Vojta, tak to se pojďme podívat právě teď. Jako druhou hrou, která na mě dneska udělala dojem, bylo NBA 2K14 od 2K. Firma, která není úplně tak známá svýma sportovníma hrama, tentokrát se vytasila s poměrně velkou superstar na obalu NBA, je to LeBron James, který hře nejen propůjčil svou tvář, ale také měl do ní nějaké příspěvky, třeba ve formě složil soundtrack, který je teda z jeho oblíbených novodobých hitů, ale také hra obsahuje
jakousi kariéru, jakýsi story mode, ve kterém hráči vedou Jamese skrz 7 let startující tuhle sezónu až do budoucnosti. Jeho úkolem, no, naším hráčovým úkolem je Jamese dostat až do síně slávy. Po technické stránce, co se vylepšilo v tomhle basketbalu, je při přiřazení evropských hráčů a evropských týmů do tedy NBA, tedy americké ligy. A nějaká lepší koordinace driblování a přihrávání míčů pomocí pravé páčky. To se mi velmi líbilo, bylo to velmi intuitivní. Já, který který basketbalu moc nedám, tak jsem si poměrně rychle osvojil tohle ovládání a přihrávalo se jednoduše. Pro casual hráče, kteří jako nejsou úplně s basketbalem zžití, a přidali tvůrci funkci 2K Smart Play, která určí na hřišti posvícený takový body, kterým když do nich hráč naběhne, tak hra jakoby mu začne navigovat, jak hrát nějak profesionálnějc. Tak se dá třeba přihrávat před košem nepřítele nějak efektivnějc, což by jako hráči sváteční určitě nedali. Vojtovi dojmy z NBA, já s něma musím naprosto souhlasit, protože, začnu úplně jinak. Já mám hrozně rád NBA. A mám rád NBA od EA a mám rád NBA od 2K. NBA od 2K, NBA od 2K. Na to dneska jde. Dneska nám to jde. A vzhledem k tomu, že posledních, myslím, 2 roky nevycházely vůbec hry od EA, nevyšla vůbec žádná NBA díl ze série NBA Live, že jo? Je to možná dokonce i víc než 2 roky, hele. No. Ale jistý si tím nejsem taky v tuhle chvíli. Myslím, že 2011 byla poslední, nebo tak. Ale zkrátka dobře, poslední roky jsme tady měli jenom baskety od 2K a i je paradoxní, že oni, když neměli konkurenci, tak pořád tu hru zlepšovali. A já si pamatuju, že to jsme teda koukali na nějaký hodně špatný stream, jakože tam byla právě ukázka z NBA 2K 12, to bylo, myslím, tuším, že to prostě vypadalo, já jsem říkal, hele, poškoukáš tady na, jo, to není basket reálnej, jo. Fakt jsem měl jako s tou vytržení, jak prostě posunuli tu grafiku na této generaci konzolí, že jo. Navíc oni nemodelují jenom ten kurt a ty hráče, ale modelují i ty diváky, prostě maskoty, co tam jako, že jo, podporují, roztleskávačky tam jsou prostě, oni totálně jako si s tím vyhrajou a dovedou to prostě udělat, jako že to je naživo. Je fakt, že jako já nejsem sportovní člověk, obecně teda i doopravdy i ve hrách, nicméně NBA od 2K jsem hrál už několik ročníků po sobě a jak říkal Jarda, ta hra je v podstatě kompletně vymodelovaná, nejenom teda graficky, ale i ten obsah, nespočet modů, ten mod, že jo, vlastně různých editací a výtvorů, to je prostě něco, s čím vlastně by EA asi mohla těžko soupeřit v tuhle chvíli, protože byť je to samozřejmě velice nadaný studio, nebo velice nadaná velká firma, která je zvyklá produkovat sportovní hry ve velkým, tak v 2K mají v tuhle chvíli ohromný náskok. Mě NBA bavilo hrozně. 2K, já jsem hrál naposledy 10, na 11 jsem hrál taky. No, ale opravdu se mi to trošku slejvá, nicméně vím, že jsem z toho tehdy byl opravdu unešený, protože když z toho je unešený i člověk jako já, tak je opravdu co říct. Unešený z jedné hry, nebo nevím, jestli unešený pozitivně nebo negativně, to vám všechno řekne tak za chvilku. Je tam takový ten okřídlený. Byl unešený z té hry, doslova. Jmenuje se Jirka Bigas a byl unešený z Batmana. A druhý titul, na který jsme byli hodně zvědaví a na který jsme měli možnost dokonce podívat se Zdeňkem, tak byl Batman novej. Je to ne ještě next gen verze, je to ten titul, na kterém nepracují právě Rocksteady, který zřejmě kutí to skutečné pokračování. Tohle je ten prequel Arkham Origins, který výváři představili, myslím, někdy letos na jaře. Není to tak dlouho. Měli bychom se ho dočkat taky ještě letos, pokud se nepletu. A oni jsou ty výváři, že jo, v docela takový jako nezávidění hodný situaci, protože všichni ví, že to nejsou autoři, ty původní autoři této trilogie, která je prostě super, takže oni to mají takový těžší v tom, že nás musí jako navnadit a přesvědčit, že to není jenom nějaký jako druhořadej Batman, že se jenom jako nesnaží parazitovat na té značce. Musím jim jakoby uznat, že mají poměrně dost nadšení
nadšení, nebo že takový ten entuziasmus, který při té prezentaci předvedli, nás trošku jako taky strhnul a tak jako pozitivně naladil. Zdeněk měl třeba určitý pochybnosti o grafice té hry a tak, ale to on vám určitě poví sám. Já prostě k tomu můžu říct jenom to, že ta hra prostě nevypadá ani líp, ani hůř na pohled než ty předchozí díly, pokud jste je hráli prostě na Xboxu nebo na PS3, tak tady vás nečeká milý ani nemilý překvapení. Prostě ta hra vypadá lauter stejně, není tam zdaleka takový pokrok jako mezi prvním a druhým dílem. A oni se to snaží dohnat různýma drobnýma fajnesama, dočkáme se nových gadgetů, rychlejší cestování pomocí takového toho betletadla, který ale nebudeme moc přímo sami ovládat, ale budete se jim moc rychle přesunout z místa na místo, protože ten svět zase bude asi poměrně rozlehlej. Trochu se bojím, že ta hra nebude moc akční, ale výváři nás pak v rozhovoru, který jsme natočili pro vás a taky vyjde na hry, ujistili, že se dočkáme i řešení různých puzzlů, hádanek, že Batman prostě pochopitelně i v jejich podání není jenom ten akční hrdina, ale je to ten největší detektiv žijící. Tak já doufám, že se ta hra nakonec vyvrbí docela pěkně a myslím si, že fanoušci snad nebudou zklamaný. Myslím, že odvaha vývářů je z toho titulu celkem znát, už třeba jenom na tom, že nesází třeba na ty klasický super záporáky, ale že si vybrali takovou originální sestavu, takže nemají to lehký, takže já jim držím palce. Jirkovi dojmy z Batmana pochopitelně byly hodně svébytný, protože Jirka je hodně svébytný člověk. Konec konců můžete si přečíst dojmy z jeho handheldový prezentačky, protože on byl už na handheldovém Batmanovi, se podívat na tom Batman Arkham Origins Blackgate. Blackgate se to jmenuje, já furt si tam dosazuju Declassified, ale to je Blackgate pochopitelně. Dickless. No, Dickless. No, jako i Dickless. Ale kdo není Dickless? Tak je Zdeněk, který byl taky na prezentačce. Já se jdu zabít právě. Já jsem oddělal úplně sám, ani nepotřebuje rozesmívat. Ne, pustíme si tam Zdeňka, protože on byl taky s Jirkou na té prezentačce toho Batmana. Jak už vám říkal Jirka, tak já jsem byl společně s ním na Batmanovi a protože je to prostě velká hra, je to pokračování hodně úspěšné série, tak jsem se tak jak nějak jako rozhodl sám za sebe, že i já k tomu něco povím. Jirka naznačil, že mně se nelíbila moc ta grafika a musím fakt uznat, že ta prezentace, která začínala pohledem na Batmana, který sedí v takovým tom svým, v tom svým dřepu drsným na nějakým rozbitým mostě, tak opravdu jsem si říkal, Hergo, to vypadá skoro jak z nějakého handheldu, ty textury už jsou takový jako starší. A myslím si, že i sami vývojáři by rádi prostě do toho šlápli, udělali prostě nějakou verzi pro Xbox One nebo PlayStation 4, ale to zatím asi nemůžou, protože tohle všechno musí asi přenechat lidem z Rocksteady, kteří prostě připravují to další skutečný velký pokračování. Na druhou stranu, ale celkem ta hra jako nepůsobí vůbec špatně, ten mediální obraz, který má a který prostě je asi dle mýho pohledu, nebo nejenom dle mýho pohledu, shodli jsme se na tom, zkrátka takový jako vlažnější, než byl v případě těch předchozích dílů, tak to asi není úplně jako oprávněný, nebo není to není to právem, protože ta hra prostě vypadá jako další z řady Batmanů, má perfektní soubojový systém, mohli jsme hrát jeden z těch multiplayerových, já už jsem fakt unavený, z modů, který jsou v tom odvětví challenge, nebo v té kolonce challenge. Je to ten mod 101, kdy vy sám stojíte proti stovce nějakých padouchů, který neustále tam se objevujou a jsou stále silnější a silnější. Takže to se mi docela líbilo, byť asi je to jen taková blbůstka. Strávil jsem nad tím chvilku času, kdy jsme to mohli zahrát s Deathstrokem, což je jeden z těch padouchů, který pak v té singleplayerové části půjdou po krku Batmanovi. No a celkově prostě si myslím, já tak jako oroduju za tu hru, že prostě opravdu to není nic špatného. A pokud jste třeba na to koukali skrz prsty jenom proto, že to nedělá Rocksteady, ale že to dělají prostě týpci z Warner Bros., tak já nevím, prostě zapomeňte na nějaký předsudky, mrkněte se na videa, koukněte se na Jirkovi dojmy, na ten rozhovor, který byl fakt příjemný, a třeba změníte názor. Zdeněk a jeho dojmy z Batmana, Jirka a jeho dojmy z Batmana. Co k tomu víc říct? Konec konců slyšeli jste to přímo od nich. My asi k tomu nebudeme nic dodávat, snad jenom je otázka na Petra, jestli se těšíš na novýho Batmana. Hele, jo, já jsem nedávno říkal někde v podcastu, nedávno 3 měsíce zpátky, že mě tehdy, když jsem ho hrál poprvé Batman Arkham Asylum, moc nezaujal. Takže jsem se k němu vrátil nedávno, je to asi 3 týdny, 14 dní. A musím říct, že ta hra má i po letech svoje ohromné kouzlo. Atmosféru, kterou tady zmiňoval Jarda, ty zmiňoval Jirka jako velký fanoušek komiksáků.
skutečně to něco do sebe má. Ještě mě čeká Arkham City, který ale je podle všeho ještě trošičku lepší, nicméně je tam zase ta daň za tu otevřenost. Takže ten aktuální Batman vypadá docela slušně, líbí se mi, nicméně samozřejmě, jak už jsme všichni zmiňovali, tak nedělají to kluci v Rocksteady, kluci a holky v Rocksteady, takže tam nějaký takový lehký pochybnosti jsou na místě. To je ale docela normální, protože vždycky, když otěže převezme jiný studio, tak se zkrátka počítá s nejhorším a myslím si, že když se budou ty vývojáři držet toho, co vlastně vytvořili právě předtím lidi v Rocksteady, tak to musí dopadnout dobře, protože ten základ je prostě super. Technicky je Batman pořád skvělý, pořád se na ně moc hezky kouká, pořád se skvěle poslouchá, nehledě na to, že se pořád ještě dobře hraje, takže v tomhle ohledu si myslím, že to bude nastolený docela dobře. Trošku více těším ale na toho opravdu next gen Batmana, se kterým můžou právě v Rocksteady dokázat ohromné věci, protože ten aktuální Batman je už takhle docela super. Já si teďko brousím zuby na to, že Batmana toho Arkham Asylum dohraju na 100%, což myslím si, že jako všechny achievementy vybrat. Všechny achievementy, ať prostě ve hře je ukazatel 100% dohráno, abych to měl za sebou, protože ta hra se mi tehdy líbila a docela rád si ji připomenu. Uvidíme, jestli mi to podaří, za jak dlouho, jestli nebudu do týho šedivý dědek, ale každopádně pojďme na novinky, jsou jenom tři, projedeme hodně rychle, aby byl čas na dotazy, aby jsme mohli jít dneska domů, protože potom zápřehu Gamescomovým, myslím si, že si zasloužíme se třeba vyspat. To ne, to spánek je pro bohatý. Nebo si zasloužíme zmrzku třeba. Tak, ale zmrzku si dám. Zmrzku si dám. A zmrzku by si mohl dát i v metru, protože v metru bude nové metro, CD metro bude pokračovat. Lidé, co koupili THQ, bývalí vlastně vývojáři tehdy, tak koupili to Deep Silver, vydavatelská práva na hru od 4A Games, se tuším jmenuje to studio, který dělá metro. A říkali, že se jim to vyplatilo, že do toho dali nějakých 5 mega a vyplatilo se jim to, takže další metro bude. To je velice dobrá zpráva, protože já jsem hrál první metro 2033 teprve před asi nějakým rokem, koupil jsem si ho zpětně na Xbox. My si pustíme trailer z druhého dílu, je to Genesis trailer se jmenuje, je to vynikající. Druhý díl jsme tady hráli v Let's Play, já jsem ho hrál pak i doma a opravdu jsem si to užíval. Stala se z toho sice taková silně lineární akce, ale pořád nesmírně atmosférická, nesmírně silná. To prostředí, jak vidíte, je prostě skvělý. Ten postapokalyptický efekt tam byl vystihnutý. Jsme se o tom vlastně teďka bavili, že jo? A teprve teďka se vybavuju, že to metro vlastně bylo taky super. Takže je pro mě určitě super zprávou, že tohle to bude pokračovat, protože jak už ostatně vedení Deep Silveru potvrdilo, tak ten nákup nebyl úplně levný. Ty prachy, které do toho vrazily, se zkrátka musí nějakým způsobem vrátit. A pokud se ty pokračování budou držet tohle kopyta, tak si myslím, že ta zpráva je pozitivní pro nás všechny, protože vlastně i Glukovský, že jo, autor, že jo, knižní předlohy, tu svoji práci zvládnou velice dobře. Já jsem se k té knížce nedávno dostal, ještě jsem ji nedočetl, čtu ji teprve teďka a je super. Nebejt té hry, tak se k ní možná vůbec nedostanu. Já jsem hrál teda jenom to původní metro, to 2033, a tam jsem skončil někde v půlce, protože nějak mě to nevím proč nechytlo. A tím pádem jsem ani neměl jako nutkání si sehnat to další metro, to Last Light, s kterým jsme teďko viděli ten trailer. Takže zatím mě to nechává chladným, ta značka, ale jednou, až budu mít hodně času, až budu mít jako hodně času, jako opravdu hodně času. Takhle? No, mně stačí třeba i takhle jako hodně času. Takhle. Vychýlil jsem. A prostě budu mít hodně času, tak si vezmu to metro 2033, vezmu si to metro Last Light a dohraju to na jeden zátah, prostě obě dvě. Aniž by Jarda přehodil to DVDčko, aniž mechaniky. Aniž bych přehodil výhybku v metru. Ne, jako metro je prostě, je dobrý, jako to se mě povídat. Možná, že ten přechod k té úplně lineární akci nebyl u Last Light úplně pozitivní, nebyl možná přijatý úplně dobře na všech stranách a na všech frontách. Tak, jak jsem říkal, pořád ta hra u mě vyhrávala právě díky atmosféře, která prostě byla pořád nadstandardní, jo, v době dnešních stříleček, který jsou téměř bezduchý, dá se říct. Takže za mě ano. Střílečka, která není bezduchá, tak je Titanfall. Podle toho, co k nám proudí ohlasy z Gamescomu i od kluků, tak se to hraje opravdu moc pěkně v multiplayeru. A což je, a pokud nevíte, tak je to ta střílečka od lidí z Infinity Ward, ve který ovládáte... Jak od to lidí z bývalých lidí z Infinity Ward. Jo, bývalí lidi z Infinity Ward, teďka už Respawn, ve který ovládáte jak nějakého jako pilota, robota, tak můžete přímo vlíct do toho velkého nějakého mecha a rozdat si to s nějakým jiným mechem, nebo i s těma lidma, který budou na zemi, tak vy po nich budete střílet z nějakého obřího kanónu. My si to pustíme na pozadí, abyste... Pustíme si to na pozadí. I na nějakým
třeba na videu si to pustíme, ne na pozadí. Každopádně, tohle je jedna z nových IP, který EA plánujou při příležitosti uvedení nových konzolí. Něco podobného jsme měli možnost vidět v roce 2006-2007, kdy vycházely hry jako Mirror's Edge, Dead Space, prostě věci, které nikdy předtím neměly žádného předchůdce, tak prostě najednou se objevila nová značka, EA zatím stály tehdy. A teď je taková druhá vlna nových značek a Titanfall je předznamenává vlastně tuto vlnu pravděpodobnou. EA vlastně dodalo, že by chtěl každý rok vydat dvě úplně nové značky, což je takový docela nesmělý plán, protože já si EA spojuju hlavně s tím, že zkrátka vydávají ty zaběhnuté série, jo, tož mi dneska budou těžko vymlouvat. Nicméně je to hezký, jo? Nikdo tady nemluví o velkých hrách, můžou to být třeba i malý tituly distribuovaný skrze digitální sítě. To není problém. Nicméně do toho plánu nových her spadá právě i pokračování Mirror's Edge či Star Wars Battlefront. Nejsou to úplně nové hry, ale jsou to pokračování. Jako. Ale jsou to velký pokračování, velice očekávané pokračování, které by mohly být braný jako úplně nové hry. Na Mirror's Edge se těším nejenom já, těší se na to určitě Zdeněk, který se na to třese už léta, čekal na to oznámení. Já se třeba ještě víc těším na Dragon Age, na třetí Dragon Age, jo? Protože jednička byla super, dvojka mě taky bavila. Mimochodem, můžete si přečíst preview od Vojty Bednáře na hry, obrovský preview na Dragon Age právě. Který vás navnadí stejně jako mě. Druhý díl byť nebyl tak dobrý jako jednička, tak já jsem si ho nesmírně užil a těším se na tu trojku právě proto, protože říká, že se má vrátit zpátky ke kořenům. Star Wars Battlefront to samý. Battlefront původní i druhý mě bavil opravdu nesmírně, byť jsem neměl možnost ho hrát v multiplayeru tak aktivně, jako hraju dnešní hry, ale prostě ten potenciál tam z toho byl cítit. Takže takhle ano, byť bych samozřejmě ty nové značky, ty úplně nové značky, které znějí prostě jinak než řekněme známý série, chtěl spíš. Nicméně tak to si myslím, že je docela dobrá náhrada, protože druhý Mirror's Edge je prostě důkazem toho, že má smysl rozvíjet série, no, má potenciál. Oni by ti možná v EA na to odpověděli, takže my sice chystáme tyhle ty známé pokračování, ale ještě k tomu navíc chystáme půl tuctu nových, úplně nových her, o kterých teď ještě pravděpodobně nikdo nikdy neslyšel. To je jenom dobře pro nás. Kromě těch jejich samotných vývářů asi nemá vůbec jako smysl říkat, pojďme se pustit do spekulací, protože to bychom opravdu tady vařili ne z vody, ale z bahna, z bubnající rašeliny. Prostě. Mohli bychom si vymýšlet názvy a žánry a vlastně by to bylo k ničemu. Třeba nový Road Rage. No, no tak ty, no, tak tutovka s ním počítám. On na Kickstarteru. Ne, ale jako mě je tohle to sympatický a hlavně tehdy to nastartoval vlastně ten Richie Tielo, když tam prostě přišel po Franku Gibovi, který je teď právě ve vedení EA a spekuluje se, že ho právě někdo nahradí, tak možná už to je aktivita toho někoho následního, kdo jako v EA jako rozjede prostě nový biznis jako nových velkých her. A tehdy se jim to moc nevyplatilo. Ono sice jako z těch značek vzešly hry, jako ta série Dead Space, že jo, která měla tři díly, ale už ten třetí díl se moc neprodával. Mirror's Edge taky nemělo úplně bombas komerční úspěch. Byl originální a hrál se perfektně. No a Dragon Age 2, což vlastně tehdy vlastně oni začali s tou sérií Dragon Age, jo. Nějak zhruba taky v té době, to bylo taky novinka, že jo, to prostě nemělo žádný předchůdce. Já vím, že Dragon Age právě vycházel ve stejné době jako Mass Effect, který taky do těch her spadá, že jo. Co si budeme povídat, tak čtvrtý Mass Effect vzniká, všechny ty série, které jsme zmiňovali, v podstatě mají oznámení pokračování, takže určitě je na snadě, aby se oznámila nějaká nová značka. Otázka, co to bude, otázka, v jakém stádiu vývoje ty hry teďka v tuhle chvíli jsou. Že jo? Můžou to být čistě názvy, můžou to být založený domény, registrované nějaké značky, můžou vznikat koncepty, ale stejně tak už můžou mít ty výváře hotové, třeba i engine. To my nevíme, takže opravdu v tuhle chvíli. A když jsi zmínil to Dragon Age, tak já musím říct, že po dvojce, jak tady píše Lady Maya z Normandie, tak snad zavřou pusu všem těm stěžovatelům na Dragon Age 2. Čau Majo. Já musím říct, že po té dvojce, protože mně se dvojka líbila daleko víc než jednička. Mně se prostě jednička nelíbila, i když teď asi budu za heretika úplně pro všechny fanoušky Dragon Age. My se na chvilku přepneme. Ale já musím říct, že po té dvojce se na tu trojku začínám těšit. A kdyby vyšla jenom jednička a pak hnedka trojka, což nedává smysl, že jo? Ale kdyby prostě mezi tím ta dvojka nebyla, kterou já jsem si fakt užil, tak trojka by úplně prošuměla mimo mě. No, tak ta dvojka nebyla až tak špatná, jak se říká, že tam jde o ten šok, že prostě jednička byla taková a dvojka byla taková. Nicméně já jsem si ji stejně užil, byť byla jednodušší, nebyla možná tak rozsáhlá jako první díl, ale pořád to byla, myslím si, celkem slušná hra, která
vyčnívá na ten standard, který byl běžný. A mimochodem, když už je řeč o EA, tak ještě stále probíhá akce Humble Origin Bundle, do který právě teď byly přidané dvě nové hry. Pokud už ten balíček máte koupený, ten deluxe balíček, ve kterém jste dostali úplně všechno, tak ještě si můžete teď jít aktivovat Red Alert 3 Uprising Datadisk a ten úplně původní Populous. Tak to ale slušná porce her. Takže už je tam, myslím, nějakých 10 her. Tjo. To je docela pecka, protože všechny ty hry, které tam jsou, jsou opravdu veliký. Úplně všechny můžete získat za $5 nebo za kolik. Je to v podstatě na vás, jo? To je to nejhorší, že můžete dát doláč a máte to všechno doma, no? Takže utrácejte podle uvážení. Tak, poslední novinka, ještě než ji uvedu, jo? Tak Petře, vypni nám mikrofon, úplně to dej na maximum. Steve Ballmer, kterého jste právě viděli na tom krásném videu, odchází z Microsoftu. Bohužel. Ohlásil, že do roka a do dne odejde z Microsoftu, z vedení firmy, protože on jí vedl, on byl její šéf, ano, ten ta skákající opice, to byl její šéf Microsoftu. On jí vyskákal na vrchol. On jí vyskákal na vrchol a já myslím, že bychom si mohli pustit teď už teda bez nějakého jako většího zvukového přínosu, že bychom si mohli pustit další jeho krásný jako exempore. Budeme pokračovat dál. Který tam jako přinesl jako do života nás a internetové komunity. Steve si vybudoval úplně úžasnou sektu právě tím s tím chováním, protože jak vidíte, tak jeho vystupování. Tak já bych ho chtěl třeba vidět na E3 nebo na Gamescomu, jak mluví na konferenci Microsoftu a Xboxu. To je úplně ideální, protože nemusel, že Microsoft by nemusel zvát nějaký hudebníky a herce a pozval by tam právě Ballmera, který má ty krásný koláče na košili a pod krkem. Ono je to hrozně okázalý, jo, ale vidíte, jak ty lidi tleskají a vlastně oni jsou úplně zmatený, jo, oni nevidí, proč tleskají. On úplně vypadá jako takový ten kněz americký, že který jako říká haleluja, pojďme všichni, haleluja. Jak léčí tu rakovinu máváním a tady to je vidět, jo, to je opravdu super. Jo, takže Steve vlastně, jak on oznámil to, že odchází, tak Microsoftu stoupla hodnota akcí o nějakých 8%. Jsi na jednou lup. Takže úplně většinou to bývá naopak, že když odchází takto klíčová osobnost firmy, tak naopak to očekávání klesá a hodnota akcí padá. Že? A Steve asi prostě někomu nepadnou do oka a zdá se, že je Microsoft teďka teprve na vzestupu, takže uvidíme, co z toho bude, ale on je to šílený chlap. Prostě, je to jak, ale na něm je nejlepší, že to je prostě člověk, který si to může dovolit. Mm-hmm. To bylo na něm nejlepší. Jo? On teď prostě byl ve vedení, když jsi ve vedení Microsoftu, tak co prostě víc chceš? Jako už, jo? To je prostě... Myslím, že už to můžeme jako přepnout zase do naše rozezmátý obličeje, ale prostě, když jsi ve vedení Microsoftu, tak můžeš si dělat úplně cokoliv. No tak jako... Pokud vyděláváš peníze a správní rada tě neodvolá, tak můžeš být i taková skákající opice na pódiu. Jako... Nic proti Steveovi, já ho měl rád. Jo. Jako, to já jsem ho rovně nějak jako nevnímal v průběhu té jeho, nebo samozřejmě on někde vystupoval, viděl jsem rozhovory, ale že bych ho viděl v poslední době nějak takhle vystupovat, to se říct nedá. Jo. Možná se uklidnil, možná že ho vždycky před nějakým vystoupením nadopovali práškama, aby ho trošku jako uklidnili, protože by to nejspíš potřeboval. Ale mě to taky osobně nevadí, jako dneska je to lepší, než sledovat nějaký takový ty hnusný, potichý, nudný konference, kterých je dneska všude plno. Takže Steve, byť odchází, tak samozřejmě mu přeju všechno nejlepší a uvidíme, kdo ho zastoupí. Pokud bude stejně šílený, tak jenom dobře. No, a tím bych asi dal prostor pro vás, pro vaše dotazy, které můžete psát na YouTube a na Twitch. První dotaz, tak ten nebyl vůbec jako v rámci Gamescomu, ale kdy bude puštěn novej design hry.cz. Je to blízko. To blízko, už je to hodně blízko, jakože je fakt hodně blízko. Ještě se párkrát vyspíte a je to tady, takže fakt těšte se, bude to super. Extra Jogurt se ptá, kdy bude recenze na Saints Row 4, další jako přímo dotaz pro nás. Já nevím, já ho nerecenzuju, v tuhle chvíli nemám to datum, to bude vědět Zdeněk, možná, že vám ho napíše do chatu, nebo se ozve později. Každopádně tenhle ten týden minimálně do neděle, to fakt nečekejte. Příští týden vyjde spousta recenzí, mimo jiné už týden napsaná recenze na Plants vs. Zombies 2.
Moje. Stejně tak se dočkáte dalšího vysílání. Stejně tak samozřejmě budeme pokračovat dál v retro let's playích, ve vidcastech. Tady tenhle týden byl prostě mimořádný, co si budeme povídat. Probíhá Gamescom, tak jsme museli vyhradit pořádnou porci prostoru, takže příští týden bude už normální. Všechny informace se samozřejmě dozvíte jako vždycky předem, takže stačí pátrat u nás na hry a tam je všechno důležitý. Hadjas.cz, jestli jsme něco zjistili o Star Citizenu? My osobně ne, ale kluci snad budou mít víc info přímo z Gamescomu. Kdy bude Hápot, se ptá Tommy Gunn. Kluci Hápot natáčí přímo z Německa. Myslím, že zrovna teďko, jako ho zrovna teďko jsou kolem, ne teda podcastru, ale kolem mýho asi nějakého, jak se tomu říká? Neříkej mikrofonu, to by bylo divný. No prostě ho natáčej. Kolem mýho diktafonu. Because to stává Steve'a Balbra. A právě teďko natáčej Hápot, ale nevíme, kdo se stříhá a kdy s ním jako vylezou ven, ale obstarávají to kluci v Německu, takže musíme se spolehnout na ně. Takže info, který vlastně se nedostalo do videí, který se nedostalo bokem, se dozvíte určitě tam. Bude tam spousta zajímavého infa, spousta důležitých věcí, takže určitě poslechněte. Ondry 42, jestli byli na Gamescomu i nějaký čeští vývojáři? Byli. Bohemka tam byla určitě. Zrovna dneska kluci byli na stánku Bohemky. Pokud chcete vidět první dojmy z toho, co, nebo jak vlastně vypadal ten stánek Bohemky, tak jděte na náš Google+, nebo i tuším, že na Facebooku se to jako hází. Vojta tam dává nějaký fotky tam dává, že prostě prochází po výstavišti a fotí úplně všecko, co ho napadne, a ty fotky pak hnedka šoupá právě na Google+, náš hrejácký, takže tam můžete jít a mrknout se na ty fotky. Co tady jsou ještě další dotazy? Jestli bude nějaký super video ve stylu Blacklistu? To je asi, Blacklist byla taková mimořádná výjimka, ale kdo ví, třeba se v budoucnu odhodláme udělat něco dalšího. Jsme si to docela užili, to natáčení, byť tady s ním byly určitý problémy, přímo tady u nás v budově, tak ale vyšlo to nakonec všechno dobře. Lady Maja se ptá, jestli zítra taky vysíláme. Bože, už ne. Zítra budeme odpočívat, zítra je víkend, možná kluci přihodí ještě nějaký video. A to je právě odpověď i na otázku od Tomigana, jestli bude ještě nějaký videoblog od kluků, tak oni vlastně zastoupí naše vysílání, bude ještě videoblog od nich, protože ještě zítra jsou na Gamescomu, až zítra, myslím, že hodně pozdě v noci se vrací, nebo snad možná až v neděli se vrací, ale budou od nich ještě videa, naše vysílání, tohle to je naše poslední živý vysílání, tenhle ten týden. Tak. Já jsem čekal vlnu nadšení v chatu. Jo, aha, my to máme prej v kalendáři, tak to je možná chybička kalendáře. Asi jo. Tak to se omlouváme, my to nespravujeme ty kalendáře, takže kdybychom to spravovali, tak si tam hnedko vyškrtneme nějaký sobotní ten. Každopádně ne. Videa budou, ne od nás. Videa budou, ale ne od nás, takhle možná to tam bylo myšleno v tom kalendáři. Ale pokud tam je napsáno, že v sobotu vysíláme živě, tak tady odsud můžete slyšet pravdu. Tady už nikdo sedět nebude. Zde pravda. Počkej, zítra nevysíláme co živě. Co na to říká Steve? Steve říká, že potlesk. Jo. Steve říká, jo, jo, ty kuličníku, jo, jo, jo. No každopádně, co tady ještě za další dotazy od Helbíka? Co říkáme na větší bojové zaměření Mirror's Edge 2? No, já nevím, mě třeba ten soubojový systém nebo ty soubojové části v první Mirror's Edge vadily nejvíc. Já bych klidně bral, kdyby jsme tu hru mohli hrát čistě jako nějaký freerunningový simulátor, nebo nepřímo simulátor, ale prostě freerunningovou takovou záležitost. Ta akce mě místama až frustrovala, protože první Mirror's Edge se mi zdál alespoň mě tehdy docela těžký. Možná víc těžký než hry z té doby, takže asi bez akce, prosím. PQ 123, jestli Blizzard uvolnil datum vydání datadisku pro Diablo? Hele, Reaper of Souls, bylo to tam. Jo, bylo tam. Jo, počkej, myslíš datum vydání? Ne, nebylo. Datum vydání asi, nebo respektive já jsem žádný nezaznamenal, takže kdybych se... Oni to myslím ani jako neříkali nikdy, jakože kdy to přesně něco vyjde, takže ani tak. Vpopo.cz, jestli byla na Gamescomu hra Six Days in Fallujah, nebyla. Ani nevíme, jestli je stále ve vývoji, i když autoři se dušovali, že to prostě dodělají. Po té době se obávám, že... Když ta hra vyjde, pokud někdy, tak bude hrozná. Většinou tak bývá, bohužel. Takže... Uživatel s přezdívkou Prázdninové divy. Ty vole, se, perverzní. Se chce zeptat, jestli nevíme něco o studiu Egosoft. Egosoft. Jestli to... nahoru nebyli na Gamescomu. Název jsem slyšel dost. Myslím, že na Gamescomu byli, hele. Ale jistý si tím fakt nejsem. Vím, že jsem, když jsem projížděl ty novinky o Gamescomu ze všech možných zdrojů, tak jsem tam název Egosoft viděl, ale bohužel nemůžu říct víc. Tommy Gunn se ptá, jak jsou velký ty výstavní pavilony na Gamescomu v porovnání s E3, tak můžu odpovědět, jsem byl v obojím, jsou menší,
ale celková plocha Gamescomu je větší než E3. Mm-hmm. Takže oni totiž E3 se bude hrát ve třech velkých halách a ty samotná jedna velká hala je větší než jedna velká hala na Gamescomu. Mm-hmm. Ale celkově ten prostor, který je vyhrazený Gamescomu, je asi několikanásobně prostě větší, protože je tam taky víc hal, je tam asi 10 hal, mm-hmm. zatímco na E3 jenom 3. Tak E3 je jednodušší si projít za jeden den, když tam jste jako za novináře, mm-hmm. za novináře, než když jste za běžného návštěvníka na Gamescomu. A myslím si, že novináři mají vyhrazený dvě haly, přičemž těch ostatních zbylejch 8 je pro návštěvníky, který tam přijdou normálně jako lidi. A tam jsou prostě jako počítače, kde si můžete k tomu stoupnout, nebo konzole, u kterých můžete hrát celý den, dokud vás nevyhodějí. Musíte si vystát teda tu 5-hodinovou frontu na většinu. A pak jí způsobit. Věcí. A pak jí způsobit, samozřejmě. A tím asi můžeme uzavřít tohleto naše povídání o Gamescomu. Ono je velice možný, že vlastně ještě když se vrátíme k tomu rozsahu, tak vzhledem k tomu, že počet návštěvníků každý rok roste opravdu ohromným způsobem. A prej, už jsme to tady říkali, že bylo vyprodáno. Bylo vyprodáno dokonce. Tak je možný, že se ten Gamescom prostě bude zvětšovat. Že? Jako to je velice reálná hrozba, protože ten zájem je prostě srovnatelný právě s E3, což je pro nás Evropany úplně ta nejpozitivnější zpráva, jakou jsme mohli dostat. Snad se dočkáme i nějakých zajímavých zpráv, které bychom si mohli povídat i v pátečních studiích na Gamescomu, až třeba příští rok tady sejdem. Doufám, že příští rok tady bude třeba někdo jiný než my dva. Třeba my bychom si mohli užít to Německo příští rok, co? To já se bojím, ano, mluvím německy, byť mám příjmení jako Němec. Tak jako Scheisse-Katze, co řekneme oba. Jo, to ještě zvládnu, ale to je zase takový blbý se ptát tímhle způsobem. Tak guten Tag, Scheisse-Katze? Jo, asi zupa. Takže tady jste měli k tomu ještě zadarmo takovou maličkou hodinu němčiny. No, hodně rychlá hodina. Uzavřem to tím, že bychom mohli udělat si takovou maličku osobní rekapitulaci. Dekapitaci toho, co nás nejvíc zaujalo během Gamescomu. Petře, začni přemýšlet, já už to totiž vím. Já už taky vím, ale můžu začít. Pro mě to byla, a teda byl jsem inspirovaný Kylem Bosmanem, tak to byla konference Sony, protože byť jsme ji komentovali živě a když jsme to živě jsme na to koukali, tak mi to přišlo celkem dobrý. Mm. Tak zpětně, když jsem si uvědomil tu dramaturgii celý tý show, kdy prostě pustí trailer a pak jako přeblikávají do sálu na lidi, kteří koukají na ten trailer a nenechají prostě sledovat celou dobu ten trailer. Já jsem říkal, ty vole, tak to je hloupý. Je to normální jako tohleto, ale to bylo takový nejzářivější moment z celé výstavy. Já těch momentů mám víc. A samozřejmě, pardon, Knek. Knek. A z toho jsme ale zatím moc jako neviděli, čekal jsem trošku víc info. Knek. Ale byl tam Knek. Knek. Byl tam Knek. Pro mě je to Gran Turismo, já nebudu tady vymýšlet nějaký nový věci, protože Gran Turismo sice neukázalo nic moc novýho, ale dočkali jsme se data vydání, mě ukázali další autíčka, takže já jsem fakt šťastný. Ukázali Forzu, která taky vypadá parádně, byť ne možná tak dobře, jak jsem čekal, že bude vypadat v praxi, ale ty snímky, ta edice, kterou ukázali, že jo, ta obrovská edice, ta je super. Je blbý, že si budu muset Xbox One kupovat právě kvůli jedné hře zase. Docela bolí dát za hru 1500 a za konzoli 10 000, to není úplně ekonomicky dobrý. Ale myslím si, že každá z těch konzolí má svoje závodní hry, což je pro mě v tuhle chvíli důležitý. Nehledě na to, že tam prostě vzniká další milion jiných her, ty už nejsou potřebný, to jsou takové maličkosti. Tak jo, tak to by bylo všecko od nás dvou kluků Němčourů z našeho živého studia, po třetí a naposledy, do třetíce všeho dobrého. Mějte se hezky, doufejme, že jste si s námi naše živá vysílání a i videoblogy od kluků samozřejmě užili. Sledujte zpravodajství na hry.cz, čtěte články, protože těch článků vychází každý den několik a set. Desítky tisíc, prostě miliony. Miliony. Trilionů. A čtěte je, protože jsou hezký a jsou takový od srdce. A jsou takový prostě články, které nejsou od srdce, tak to snad ani nejsou články. Prostě, jako. A u nás na hry je najdete jenom od srdce a od srdíčka. A prostě, co jich dodat, prostě nesmírná loď odlítá. To je, bocha tě nespadne, nebo já zavřu. To tam nebylo v tom záběru, že jak jsem ji položil na ten gauč. Jenom půlka. Tak jo, mějte se, čau. Děkujeme.